Tak dobrý den, Tomáši. Dobrý den. Vás zná většina lidí určitě jako herce a moderátora, ale my jsme v Nižboru, v bývalém železničním skladu a s tím vy máte něco společného. Tak začněme nejdřív s tím, co tady vlastně dneska všechno děláte. No, s tím mám už asi 14-15 let něco společného a je to vlastně to hlavní, co teď dělám, a aktuálně jsem teda nejen majitel toho celého areálu, ale i vlastně údržbář, natěrač, opravář, hasič problémů s rozbitým grillem, anebo vyměňovač rour a instalatér čertana v potrubí od kamen. Dělám to, co mě baví vlastně. Já jsem byl po tátovi i po dědovi kutil a rád jsem zkoušel dělat věci. Není to profesionální, ale uspokojení mi to přináší. Prostě něco zkusit, naučit se to a pak koukat, hele, tohle je hmatatelný na rozdíl od toho, když někde zhamotním nějakou roli a to vyšumí, ať už v rozhlase nebo v televizi. A k tomu se přiřadilo samozřejmě i to, že cesta do Prahy, odtud z Nižbora, byť je to blízko, tak znamená martýrium a psychickou újmu, zdali tam na to představení dojedu, takže jsem se začal odchylovat a ukázalo se, že ten záměr udělat z téhle ruiny, odsouzené skutečně k demolici, udělat hospodu, že byl vlastně šťastný, protože mi to dává obživu, pobyt na zdravém vzduchu, nebýt nucen jezdit do hlavního města, který už v mém věku 62 let mě stresuje, i když někdy baví, když vidím všechny ty billboardy a život, jak je skvělý. Takže ten nápad byl dobrý, stálo to strašně moci, stálo mě to zbytek černých vlasů, administrativně, technicky, finančně, bylo to pekelný, ale někdy, když se zavře hospoda, já se tady dávám o samotě cigáru, tak se rozhlížím a říkám si, Hanák, kdo by to byl řekl, že uděláš takovouhle věc, takže pícha tam je obsažena taky. Jak jste se přesně k tomuhle tomu místu dostal? My jsme s manželkou chtěli zachránit starou pekárnu v Berouně na ostrově, což je jedinečný objekt. A ukázalo se, že tam je obrovský sklad nebo sýpka nebo sklady na mouku, které jsou nevyužitý a připomíná to malou stranu, připomíná to kampu. Do toho jsme vrhli strašně moc peněz s pomocí města. Dotace, projekt byl hotový, takovej leštos. A pak David Rád řekl, že dotace budou poskytnuty jen v poloviční výši, takže všechno šlo do háje. Žena brečela, finanční ztráta úplně osudová vlastně. A to jsme se snažili zapomenout. A pak já jsem se projížděl po Nižboru, kde žiju teda 22 let a dojel jsem na nádraží a říkám si, ježiš, tady ten sklad, magazín, jak se tomu říká, ten má svoje kouzlo, jak je zapomenutý, jak je všední, jak je opršený, oprýskaný. Ale žena nechtěla ani slyšet a říkala, ne, už vůbec nic takového. Takže jsem celkem bez podpory rodiny se do toho pustil a říkal jsem si, co z toho udělám. Je to na krásném místě, slepá ulice, není tady žádná doprava, jižní strana, výhled na zámek, výhled na řeku, to je úplně fantastické. Blízkost samozřejmě na nádraží, to znamená začít jezdit vlakem, pořídit si inkartu a žít logicky v souladu s dobou pekelnou. No a nevěděl jsem, jestli si z toho udělat teda s manželkou loftový byt nebo dům, bydlení. A pak jsem si řekl, no tak jsem abstinující alkoholik, ale alkohol jsem nezavrhl, zůstává mou skrytou tajnou láskou. Co když z toho udělám probířský kámen, jestli pak vydržím mít hospodu. A samozřejmě změna, účel užívání, nebo jak se tomu říká, udělat starýho, to je z roku 1876 zhruba, restauraci odpovídající současným normám, to nebyl moc dobrý nápad, protože to bylo strašný, protože žádný sítě tady nebyly a bylo to strašný. Ale měl jsem výhodu v tom, že jsem měl dostatek času, protože hrajeme večer, že jo, a já jsem tady mohl trávit čas a už si vymýšlet, jak by to mohlo být, to znamená, měl jsem výhodu proti těm, co musí rychle to vymyslet a nevědí, kam dopadne slunce třeba odpoledne, tamhle na ten kalamář, tam někdy kolem 4. hodiny,
když slunce klesá, tak najednou pronikne tím starým kalamářem. Nevím, jak zněla otázka, jak jsem na to přišel. Je to v zásadě proto, protože rád jezdím do Holandska, do Belgie. Samozřejmě Anglii mám rád a mám rád věci, které jsou svědky minulosti a vždycky někdo jednou za čas natřel a ty tu zůstaly. Zatímco u nás a hlavně v případě teda těch drážních budov nebo celý té sítě, údajně se říká, že máme díky bolševikovi nejzachovalejší síť po tom rakousko-uherském systému geniálním těch železnic. A já jsem se snažil být aktivní a scházel jsem se s lidma z Českých dráh a SŽDC a z ČVUT, aby třeba ty vagony neskončily ve Vysokých Pecích, aby je dostali třeba studenti architektury a mohli si udělat bydlení někde na seřazovacím nádraží, vyzkoušet si ten prostor udělat. Ale to samozřejmě vzhledem k čtyřletému volebnímu období vždycky nějak jako zmizelo. Ale teď se trochu blízká na časy, teďka se to maličko opravuje, ale to je samozřejmě promile toho, co tady je. Takže vy, když jste objevil tuhle tu věc, tak jste si ji musel koupit a v tu chvíli jste ještě přesně nevěděl, co s ní budete dělat. Tak, ono naštěstí vzhledem ke stavu technickému a vůbec rozbořená rampa, to bylo v dezolátním stavu. Takže ta cena byla překvapivě nízká. Kdybych to vzal jako developer, že tady to rozparceluju a nabídnu na pozemky. A takže jsem si řekl, tadyhle tu kůlnu zachráním. A vůbec jsem samozřejmě netušil, jako maturant na humanitním gymnáziu, co to přinese. To byla vlastně drzost, anebo nesoudnost, nevím. A když se na to podíváte zpětně, takže jinými slovy, nečekal jste, co vás čeká, zkuste to trochu se podívat dozadu, co to fakt všechno bylo, ať si někdo, kdyby se někdo chtěl pustit do něčeho podobného, ať má trochu představu. Bylo to naprosto nepředstavitelné, co přicházelo, já myslím, že se zblázním, protože samozřejmě administrativa, já jsem měl výhodu, že mám známý obličej a jméno, to znamená úřednice řekla, tak jste to vy, my jsme si s holkama říkali, jestli jste to vy, takže tam nebyla žádná korupce, že bych někde musel podplácet, ale díky tomu ksichtu to procházelo, protože si řekli, ten se zbláznil, vyříďte mu to a udělejte to jinak, bych předpokládám, že kdybych byl takzvaný no name, tak doteď nemám ta povolení. Oni jsou zavalený administrativně. No a samozřejmě jsem to nemohl zvládnout sám, to znamená, že jsem se obrátil na projektovou kancelář architekti Breakpoint, kteří mi pomohli s tou technickou stránkou věci. No ale stejně to přinášelo dobrodružství neskutečného typu, jak jsem dostat vyřazené vagony, to bylo vždycky na hranici legálnosti, protože oni řekli, tak tady máte vagon, ale musíte ho dostat nějak do toho Nižboru. Já jsem říkal, tak asi po kolejích mě napadá, že by mohl jet. A oni řekli, no ten už nemá dávno technické zkoušky. A já takže podvalník a tady Scania, Convoy Exceptionnel a 100 tisíc. A budu muset dva večery moderovat. Dobrý večer, dámy a pánové. A tohle. A oni to prostě nějak udělali. Z lásky k věci, to je obrovská výhoda, že ty Eisenbahnáci, Eisenbahnáci mají to prostředí rádi. A opravdu hodně pomohli, když viděli, že to není jako nějaký podnikatelský záměr, ale že je to tady trošičku nějaký romantismus, idealismus. A pomáhali mi opravdu někdy i za hranou toho zákona, protože jinak by to neprošlo tady ty schodiště, které máme. My jsme jezdili po celé republice a někdy s dovolením Českých drah, jindy s vědomím, tohle už samo spadne. Pojďme to zachránit a použijeme to dřevo. Takže tady nejsou věci umělé, ale jsou z jiných drážních budov a z vagonů, co stály připravený na demolici v jižních Čechách vojenských. A to bylo vlastně strašně dobrodružný. To bylo skoro, opravdu to byly akce, že jsme řekli, tady se připojíme na půl dne, tuhle prodlužovačku a dělejte, že nás neslyšíte. A s rozbrušovačkama jsme vyřezávali z těch rezavých vagonů, který by fakt skončili v těch Vysokých Pecích. Všechno, co se ještě dalo použít. A to tady je všude použitý. Každý prkno. Ty třeba kluci, co tady pracovali, nějaký brigádníci, tak to chtěli hodit do kamen.
A já říkám, ne, to nesmí do kamen, proboha. Tak oni se tlemili, jako co tohle chnivělý dřevo. A pak se to naučili a už z legerace jako přinesli něco, co se rozpadalo a říkal, tohle se vám asi bude hodit, pane Hanák. No a bylo to teda dobrodružný. Já jsem si užíval náramě. Když jsem to shrnoval pro sebe, když jsem si to chtěl shrnout, tak bylo to šílený. Večer jsem byl ve smokingu nebo v kostýmu a přes den v monterkách. Ale to, že se jedna ta věc za druhou stávala skutečností, že ty vagony sem skutečně dojeli a že tamhle ten domek Vážného, který měl jít do šrotu z Rakovnického nádraží, Vážný je muž, který váží vagony a měl takový plechový budky, aby na něj nepršelo. A my jsme to převezli a mě napadlo, a co kdyby to byla teda ta pípa, to je to úplně šílený nápad. A tady s tím klukem, s tím Honzou Janovským jsme to svařili. A najednou to tady stálo a já si říkal, tohle asi nikde na světě není, ty nejty. Takže to přinášelo, já jsem někdy nemohl usnout, protože jsem si říkal, to se stává skutečností. Takže to mi dodávalo taky energii zároveň k tomu, abych mohl nějak pokračovat, abych mohl teda fungovat ještě jako ve svém oboru, ale byl to zážitek, který bych přál vlastně mužům, ale i ženám samozřejmě, aby si to zkusili. Vlastně největší věc v mém životě, to je jako bezkonkurenčně. A zase nevím, jaká byla otázka. Umíte říct, kolik to stálo času? Dá se to nějak prostě popsat? No, času to stálo tak řádově třeba, já nevím, 4-5 let, když vemu od začátku těch žádostí, jak to přicházelo, ty žádosti ztrácejí platnost, když to vemu obloukem až k tomu, že samozřejmě to musí splňovat hygienické normy, takže mi řeknou na hygieně, musíte si nechat změřit hlučnost digestoří v kuchyni. A já říkám, když to jsou s atestem, pro boha, když to vyrábí profesionál a má to tady napsáno, ne, musíte si objednat jako měřiče, tak přijede měřič s Příbrami, který ho platíte za tu dopravu, měří tady hlučnost digestoří a v tom jede kolem nákladní vlak. Jemu se málem ulámaly ty ručičky, jako, a já říkám, to nevadí, jako. A oni, ne, mě zajímá, jako ta digestoř. Takže takovýhle šílený věci. A teď jsem zapomněl, co jsem to chtěl říct, že jo, kolik to stálo času. To už nespočítám, protože stejně jako mnozí stavebníci na začátku jsem si založil soubor práce a náklady. To vydrželo asi, já nevím, třeba 2 měsíce a pak už bylo mávnutí ruky, i včetně peněz, protože to ty peníze tekly. Tady je jedna věc, kterou jsem zařadím. Dostal jsem se do situace, že klempíři vystavili fakturu na 32 tisíc a já jsem neměl. Fakt jsem byl v háji, tak říkám, počkejte. A pak jsem napsal dopis na Ministerstvo pro místní rozvoj, vlastně jen tak z hecu. A napsal jsem, asi jste slyšeli, že jsem se pustil do tohohle šílenství, ale jsem fakt v koncích a chybí mi 32 tisíc na zaplacení klempířů. Není nějaký fond, kterým byste mě zachránili? A bylo to vlastně ze zvědavosti, jaká je vzdálenost mezi šílencem a státem. Přišla odpověď, že o tom projektu samozřejmě vědí, že mi drží palce, ale v současné chvíli nedisponují prostředky, aby mi mohli 32 tisíc, což je podle mě suma na vydání nějakého oběžníku na ministerstvu, prostě mě. A to bylo vlastně příjemná fáze, zase taková lidsky zajímavá pro mě aspoň, že jsem si řekl tak, tak vy takhle a já od vás nechci vůbec nic. Jako opravdu, že se člověk vlastně zatvrdil a ze vzdoru, tak jsem si půjčil od mámy, nebo já nevím, 32 tisíc, to nebylo osudový. A řekl jsem si, já nechci žádnou pomoc od státu, protože často jsem snil o tom, že tady třeba zastaví nějaká škodovka s logem Ministerstvo pro místní rozvoj a řeknou, jak to jde, jako nemohli bychom vám nějak pomoct, že sem přijede ten úředník sám. Ne, to se samozřejmě nestalo, ale dost o tom, týhle trpkosti je samozřejmě dost. A co se týče toho času, tak to byla choroba, tyhle ty vagony. Tak člověk stojí proti vagonu v monterkách a ten je zdemolovaný. A člověk
vůbec neví, čím by začal, jak by začal, co s tím má udělat, má to opískovat, má to urosit. A pak teda, to je scénka z Monty Python, kde Michael Palin takhle štětečkem jako něco natírá a řekne, lodní modelářství je časově náročná práce, kamera odjíždí a on je zavěšený na lávce na Queen Mary a natírá jí takhle štětečkem. A přede mnou byl ten vagon a já si říkám, co s ním mám dělat. A pak člověk teda ten šmirgl veme a začne brousit a po hodině už toho má 3 metry a říká si, hele, no, tak ještě ne. A volá žena, jako přijdeš na tu večeři nebo ne. A člověk říká, já to ještě to musím dodělat. A najednou je 11, člověk je nadejchanej toho sajrajtu starýho z těch barev. A pak to najednou je a je vagon zachráněný. A jenže si člověk říká, tak a bude tady stát, vystaven dešti a povětrnostním vlivům, tak na to musím udělat nějakou střížku, aby to teda vypršelo. A teď se domluvit s tesařema, který řeknou, ta zhlaví, to je takový ten konec toho trámu, oni tomu říkají zhlaví, to je do skreblu, mi to někdo neuzná. A pak řeknou, no tak, tak jo, taky to uděláme. Je to infekční, myslím, že to přineslo radost nejen mě, ale i těm lidem, který mi třeba tady s ním pomáhali, těm najatej, a že sem chodí třeba pyšně, tesaři, ten Honza Janovský zmíněný, což je bůh řemeslníků. Jo, takže těch hodin denních, nočních i nočních, protože člověk nemůže usnout a bojí se, že prostě přijde průtrž mračen ve fázi, kdy není hotovo, že nateče do sklepa, nebo tohle. To bylo. A to, když přivezli ty vagony, které byly rezavý samozřejmě, a teď APB Plzeň přijelo odhadnout, kolik by stálo jako přendat je z kolejí na můj pozemek. A bylo to zase 100 tisíc a já si říkám, to, ne, tak se oslovil, já nebudu konkrétní. Přijel otec a synové s jeřábama a řekli, tady si stoupněte, pane Hanák, a dejte si odčenáš, snad to ty nárazníky jako vydržej. Tak to popadli a najednou nade mnou se znáší ve vzduchu vagon, takhle na těch lanech se ještě točí a oni řvou, jak ho chcete, kam tou budkou, a já to ještě nevím, já to ještě nevím. A tak ho tam posaděj a je tam. No, takhle, když to vyprávím, tak si říkám, já jsem pěkná bestie, potvora, protože jsem si zažil takových dobrodružství, který díky bohu dobře dopadly, a asi má pravdu ten, kdo říká, že možná to kouzlo tady té hospody je v tom, že je vidět, že tenhle ten šroub šel nahradit tím moderním zlatým ze 4 hranem, nebo jak se to křížovým, ale někdo obrousil ten starý a dal jsem ten starý. No. Už to bylo chorobný někdy. Jo. Dá se tady říct, že můžete mít někdy hotovo, anebo je to pořád prostě v nějakém vývoji? No to je, já jsem dodělal ten poslední Hitlwagen, ten hitlák. S tím jsem si hrál vlastně 1 rok a 3 měsíce, jsem nevytáhl paty odtud. To už fakt docházelo tady k takzvaným šibům. A jeden pán, jehož dílo potom si připomeneme, pan geniální vlastně mechanik nebo zámečník ze sklárny, tak ten mi pomáhal důchodce a ten nikdy nechtěl peníze. A ten říkal, a co teď budeš dělat? Dodělal si ten poslední vagon. A já jsem říkal, já jsem rád, že už to bude konečně hotovo. Pak přijeli první ubytovaní a já jsem byl najednou bezdomovec, který byl vyštván ze svého vagonu. A říkal jsem si, kam já se uchýlím, co budu dělat? Jako teď. Já snad opravdu jsem u konce. Tak za první samozřejmě údržba tohoto provozu je permanentně nějaký kohout kapé. A furt je tady co dělat, ale myslím, že už v sobě nenajdu energii fyzickou, třeba abych se pustil do něčeho podobného, jakkoliv mnozí říkali, tak ještě něco kupte, opravte. Já už leda radou, že poradím nebo pomůžu jako zprůchodnit, ale nevím, co budu dělat. Ještě jeden vagon koupím, ale to bude technické zázemí na prádelna Mandlovna. Sehnal jsem mandl starý bolševický, ten, co byl na sídlišti, za 1500 korun. To je sám o sobě krásný kus. Tak a mě už to asi do konce života tohleto vydrží. Ale s ním souvisí to, že ta gastronomie je strašná. Zpětná vazba může člověka posílit, že ty lidi se tady cítí často jako v ráji, je to nostalgie,
doufám, že to není kýč, ale že vždycky řeknou, to nesmíte prodat, pane Janáku, to nesmíte, my sem tak rádi chodíme. A já říkám, to znamená, že vy říkáte, že tady mám umřít, že už tady jako mám dožít. Kdybych to prodal, tak vím, že už se musím odstěhovat tady z Nižbora pryč, protože bych nesnes ten pohled na to, že to jde maličko jiným směrem, byť bez špatného úmyslu. A pak jsem si zase říkal, že by byl husarský kus docela, třeba za 3, za 5 let, říct, tak tohle byla epizoda 20letá mýho života a teď by bylo dobré ještě přehodit tu vyhybku a úplně něco jiného v jiné zemi, v jiném městě zkusit. Ale uvidíme, co bude. Jeden film se jmenoval, to často používám, Žijeme, potom uvidíme, ale nevím. No úplně asi vypadám blaženě. To mě vypadly brejle. Přijede občas někdo a ptá se právě třeba, jako chtěli bychom se pustit do něčeho podobného, poradíte nějak nebo něco takového? No, přijíždějí, protože vlastně občanská společnost opravdu, dá se říct, byť pomalu ožívá a lidem ty věci nejsou lhostejný a co se týče těch objektů kolem tratě, tak těch je pořád moc. Tady Černošice, jak se to blíží ku Praze, tak ten německý princip, že se tomu říká Kulturbahnhof, že se předělá to nádraží, byť tam třeba už nejsou ani koleje, ale lidi to mají spojený s tím, že tam chodili s taškou na vlak a že z toho udělají knihovnu nebo projekci, že tam může být malý kino nebo vinárna nebo cokoliv, cukrárna, tak ten nápad je samozřejmě kouzelný a logický, ale ten moloch, který se jmenuje ať už České dráhy nebo SŽDC, tak je tak strašně komplikovaný, že to často zbaví ty lidi toho elánu. Jo? A samozřejmě, že ta nedůvěra, která je tady, by mohla být v národním znaku, jako proč to chtějí, jako co není zatím něco jiného, jako nechtějí na tom zbohatnout, tak ta to brzdí. Ale ty lidi, když přijdou, tak já jim řeknu, můžu vám pomoct, protože znám šéfa tamhle drážního úřadu a ten je rád za cokoliv, co se opraví. Jo? A samozřejmě technologicky můžu říct, jako tohle se mi osvědčilo, tohle ne, takhle to udělejte, ale ono na to nezbývá moc času. Tak jim... Bylo tady v tom procesu řada takového jako pokus omyl, jakože prostě jste se do něčeho pustil, pak jste si říkal, ježiš, to je úplná blbost, jo, to jsem neměl dělat. To si ani nějak nevybavuju. Pokus omyl byl, není to přesně to, na co se ptáte, ale bylo to, jak tady nebyly ty sítě, nebyla tady kanalizace, voda, tak já jsem říkal, tak se ho napojím, ale tadyhle je to zastavěný, obydlený, tak oslovím firmu, která dělá ty průrazy, diamantová hlavice, počítačem řízený, tak přijeli a namířili to na stanovenou trasu a začalo to vrtat. Já si říkám, je to drahý, ale bude odpad kanalizace. A najednou po pár minutách se to zadrhlo a začalo to šíleně cukat. Ten pásový stroj se začal jako klepat úplně šíleně a prostě omyl byl v tom, že já jsem nevěděl, že Rakouské dráhy měli nařízení, že nová trať se musí stavět 6 metrů nad hladinou stoleté vody, což je strašně prozíravé, ale nevěděl jsem, že tady pod tím všude jsou obrovský kameny, který jsem dovezli od někud z lomu, nevím jak. A samozřejmě na rozdíl ta hlavice, když jede skalou nebo masivem, tak normálně vrtá, ale když se zasekne mezi ty utemované šutry, tak se volí nejdřív ty diamanty a pak se to utrne celý. Jo, to já jsem nevěděl. Takže tady, kdyby chtěl někdo diamanty, tak tady je v zemi utržená diamantová hlavice. A takže jsem musel řešit co a jak. Fakt to není přímo odpověď na vaši otázku, ale tady byli strašně milí lidi a jsem říkal, já potřebuji přes váš pozemek se prokopat k tomu. A ta paní říkala, ale já tady mám ty rajčata, kedlubny a já fakt nechci, aby mi pod tím něco šlo. Ale její partner říkal, hele, ona odjíždí v 8 ráno vždycky na kole do práce, tak to uděláme prostě. Takže takhle jsme koukali, kdy Vlaďka sedne na kolo a krumpáče, ano, no, jízda, prokopali jsme to a ve 3 hodiny už jsem to takhle zasypával listím,
normálně zase kedlubny a rajčata byly zpátky. Tak jsem jí to samozřejmě řekl, ona se tomu jen tlemila. Ale pokus omyl, vlastně nevím, myslím, že naprostá většina věcí, a opět díky tomu, že jsem měl dost času na to si to promyslet, dokonce jako ve filmu o McDonaldu, že si to namalovali a chodili si s figurantama, jak by to bylo nejracionálnější. Takže to jsem tady taky si vyzkoušel. A tamhle, když vidím ty lítačky, každý ty dveře, které tady nejsou nový dveře. Jo? To bylo vždycky jet do nějakého bazaru nebo zeptat se na to. Takže atypicky, každý ty dveře staré jsou jiný, to znamená, že ten otvor byl taky jiný. V tom to bylo, že si člověk až říkal, nebylo by jednodušší jako dát sem jako nějaký standard z oby a jen ho natřít třeba nějakou barvu, ale pak jsem si říkal, to mi bude vadit a furt to uvidím, že tyhle ty dveře jsou. Já jsem vás slyšel říct někde, že samotná ta jako rekonstrukce, stavební činnost, příprava byla náročná, ale že provoz je ještě mnohem náročnější. Je to pravda? Je to pravda, protože nejen teda prakticky nemožnost splnit a vyhovět všem požadavkům. Jinými slovy, pokud se nějaká kontrola přijde, tak opravdu vždycky člověka může potopit. Já spoléhám na to, v tom jsem idealista, asi romantik. Jsem připravený na tu situaci, že se zkusím na tu úřednici, úředníka podívat a říct, fakt máte pocit, že tohle je jako továrna na prachy, že tady jde jako o prachy. Teď se podívejte, děláme, co můžeme, všechno nestihneme. Víkendy jsou masakry, kdy já jsem z toho nešťastný, protože tady štěkají psi a děti řvou a motorkáři turujou a koně, ržání koní. To je, já jsem fakt volal do toho blázince o půlnoci. Vemete mě teď do Dobřan? To bylo strašný. A samozřejmě, že je to otázka personálu, v dnešní době samozřejmě je to šílenější, protože každý může jít kamkoliv. To znamená, že člověk musí být vstřícnější, ať co se týče peněz nebo jednání, že se bojí říct, jako prosím tě, mohl bys dělat tohle takhle. Na druhou stranu u toho personálu, já se pokusím to zkrátit, oni jsou tady rádi, protože já chci, aby tady vládla přátelská atmosféra, která se pak samozřejmě promítá do toho, že je to tu baví, to jsou brigádníci, vysokoškoláci a ty lidi, co jsou obsluhováni, tak koukají, hele, to nejsou ty profesionálové s tou kasírtaškou. Hezký den, jako u pokladny někde v Kauflandu. Hezký den, ta unavená, co to má nařízeno. A pak je to samozřejmě, že já mám třeba nějaký svůj politický názor a to znamená, že si, když mám nějaký těžší období, tak se můžu říct, tak my tady se snažíme snášet modré z nebe, ale Bůh ví, kolik z těch lidí jako stojí vlastně úplně na opačné straně. Jako barikády. To znamená, že když tamhle mám Miladu Horákovou portrét, takže sem přijde ten člověk a řekne jako, proč máte tady tuhle tu ženskou, tak co mu mám jako říct? Jo? To se, někdy je to k smíchu, když má člověk energii. Jindy si říká, na ně prdím, jako já opravdu jim nebudu takhle sloužit. A pak je samozřejmě teda ta věc, že mnozí lidé v dnešní době si myslí, že opravdu, když mají v kešeni ty prachy, že si můžou dovolit cokoliv, že si nás kupujou, jo, a projevuje se to tím ta nadutost. A to je to blbý, že my jsme dosáhli určitýho levelu nebo úrovně těch služeb, jsme velmi dobře hodnoceni, ale že se z toho místama stává až snobská záležitost, jo. Uděláme si rezervaci u Hanáka a ty auta, co tady stojí, nechci být jako samozřejmě úroveň životní stoupá, lidé si kupují lepší auta, ale někdy si říkám doprčit, chtěl jsem nádražní restauraci se sekanou a tlačenkou, jo? A najednou je to tadyhle a mohli bychom si to pronajmout, na celý den zaplatíme vám, kolik chcete. To já jsem říkal, je to na internetu, nepronajímáme firmám, je to výletní restaurace. A já nechci být, já bych nechtěl být v roli, že jsem jako výletník přijdu a tady bude cedulka, litujeme, ale pronajato pro firmu tu a tu. Takže to je takový jako idealismus, ale že tady se člověk setká, je to strašná škola života. Možná to nepatří do té odpovědi, ale sem přijdou rodiny,
kdy si říkám, bože, já bych chtěl být to dítě a žít s touhletou rodinou, která žije jako oddíl skoro, jako kde jsou si všichni rovni a bavějí se a je to nádherný. A pak přijdou jiný rodiny, kde chlap se rozhodne, že ukáže rodině, že na to má a je to blbý. A pak jsou lidi, kteří třeba jsem číšnice, usměvavá, přinese jídlo a oni ji nevidí. Jako ona je pro ně neviditelná, jo? Ani ji nepoděkujou. Tak to je, ty bych střílel, ale ne, nestřílel, nemám zbrojní pas, ale když se objeví Hanák, tak tatáž, rodina najednou, je, nechcete si s náma sednout? No, na tohle jsem strašně alergický. Jo? I proto bych se rád odstěhoval jako odtud, protože mi to strašně vadí. Jako ta neúcta vlastně k jiný práci. Tady je servírka, která dělá, co může, oni nevidí. Ale ještě jednu věc. Jeden z velikých okamžiků pýchy, teda největší, až hraničící z nadutostí, tady seděl manželský pár, starší byl, všední den podvečer a Frank Sinatra zpíval nějaký Fly Me to the Moon nebo něco takového a ten chlap najednou se přizdvihl a takhle vyzval ženu. Bylo tady málo lidí, takže to nebylo předvádění se. A jen si tady dali lehce taneček, takovej lehkej. Neupozorňovali na sebe. Jen je to prostě přimělo k tomu, to je tak hezký tady, že bychom si mohli v hospodě lehce zatančit. Tak to jsem byl poprvé dojatý a kouřil jsem a říkal jsem si, ty brďo, tak tohle, o tomhle se mi ani nesnilo. A ten druhý byl, protože ten personál je tady fantastický, nějaký architekt, tady slavil 40. A my jsme říkali, fakt ale v 10 zavíráme, je nám líto, slíbil jsem všem, co tu bydlejí, že v 10 je šluz a žádný řev, žádný křik, žádný troubení. A on říkal, no to se nedá nic dělat, tak já si aspoň koupím lahek whisky a někde to dopijem. Já jsem říkal, to je strašně drahý. Jako to vás vyjde na mnoho set korun. A vyšlo to, já nevím, 700, 800, ta flaška whisky. A on takhle plácnul 1000 a řekl, to je dobrý. A za pultem byla jedna brigádnice, jedna byla moje dcera Anča a druhá Kamčatka Kamila. A ta jedna řekla, ale to je strašně moc. A ta druhá řekla, to nemůžete. A mně se strašně líbilo, že personál říká hostovi, co si může dovolit a co ne. Takže jsou to i takovýhle drobnosti. A pak se to týká samozřejmě toho, že člověk vymýšlí, jak by to udělal jinak, že když jsou tady lidi a člověk vidí, že tamhle se děje jim trochu zima, tak hned řekne, hele, když máme deky sakra, tak tam doběhněte a zabalte je. Třeba se jich vůbec neptejte a jen je zavalte. Takže co se týče kreativity, a to je důležitý, pane bože, mě to žvaní, vy jste do mě hodil 20 korun, ne? Ale že já když jsem dělal ten vagon a teď jsem tam měl naskládaný ty materiály a ještě jsem přesně nevěděl, kde co použiju, jak co udělám, tak vlastně doteďka jsem byl kreativní v oblasti divadla třeba, vymýšlet slovní hříčky a tohle to a písnička, text, haha. A tady najednou jsem byl úplně v jiném prostředí, byl jsem sám zavřený ve vagonu, nikdo si mě nefotil, nikdo nechtěl podpis a já jsem mohl být kreativní v úplně jiném oboru, že jsem si říkal, a co tenhle ten materiál, co kdybych obrousil tenhle ten rezavý plech, skrz který je vidět, jo, prorezlej úplně. A takže já jsem mohl kombinovat a bylo to napínavý, to bylo dobrodružný. A kdo má cit, já neříkám, že já ho mám, ale kdo má rád ty věci, které jsou z minula a jinak by už se ztratily z povrchu zemského a člověk s ním pracuje, dotýká se toho, to je prostě rozkoš. Fakticky, takže i v tom jsem bestie, že jsem si tohleto řízením štěstěny, protože jsem mohl na tom kole taky jet si nudy a vůbec by mě to nenapadlo. To, že evidentně máte vztah k těm věcem, které jsou hodně staré, to vzniklo jak? Nebo dokážete to dohledat někde? No, asi je to tím, že já mám brachu a vždycky se říkalo, že bracha je ten chytřejší a jsem ten hezčí. To znamená, že já ještě rozumím závit a šroub a ruční brzda a tohleto. Jak to. Tady je opravdu, to bylo jako provokace. Já tady mám hodně, nebo relativně dost takových mechanismů, který jsem vymýšlel, kladkostroj, závaží, pomoc tímhletím. A tomu rozumím.
Jo, na těch vagonech rozumím jako systému tady listových per, na rozdíl od jako samozřejmě moderních technologií, kdy už se vytvořilo vyloženě bariéra a vůbec se ani nepokouším. Nevzrušuje mě to, nechci proniknout do toho. A tohle jsou věci, za první, které jsou spojené s mým mládím, ročník 57, a já jsem ještě v těch věcech jezdil. Za druhý, je to taky, že jsou to vlastně pamětníci lidí, kteří už tady nejsou, ale tadyhle prostě je na podlaze ukáplá barva. Já nevím, kdy komu ukáplá, ale když se brousí podlaha nebo když se ošetřuje, tak samozřejmě řeknu tam tu barvu, tam nechte to někomu, kdysi ukáplo. Nebo zvenku, když to bylo neobývané, tak tam je křídou napsáno slovní druhy. Tady byly nějaký děti, asi se měli naučit na druhý den slovní druhy a tak si je napsali nějakým kusem křídy nebo cihlou a tam jsou napsaný. A to jsou takový minutový výseče nějakých životů, který já samozřejmě nepoznám, ale jsou to takový stopy. I včetně sprejera, který to dneska už je dospělej a odsuzuje sprejery, ale tenkrát si koupil tohleto. A to bylo výborné, my jsme opravovali tenhle ten vagon. A měl základní nátěr. A já jsem sem přijel a tady byl posprejovaný. Což byla strašná škoda, bylo to takový najednou takový podraz, jako zrada. A já jsem si říkal, do prčic tomu nedojde, že tohle je ve fázi zachraňování vagonu. A tak jsem tam byl úplně skleslý a říkal si, co budu dělat. Úplně mi to zkazilo jako náladu, byl to základní nátěr, ale jako v principu jako to bylo barbarství a zničení práce něčí. A on se stal zázrak, že já jsem přišel druhý den a to bylo prostě zatřený nějakou barvou. A já jsem si říkal, udělal to někdo, koho neznám nebo možná znám, s tím, že Hanák se tam snaží zachránit vagony a on mu to někdo posprejil, tak mu pomůžeme a natřem to. A nebo třeba ten sprejer přišel domů a fotr mu říká, tam ten na tom vagonu, to jsi byl ty, jo, to jsi byl ty, tak mazej tam, až bude půlnoc a zítra to tam nebude, takže je takovýhle věci, ale nevím. Nevím. Ale ty staré věci, samozřejmě na šroťákách se byl pečený, vařený. A to je samozřejmě nebezpečný, protože tam člověk najde vždycky věci, že já se jdu jen kouknout a pak odnáší samozřejmě kila. A oni už mě znali, dokonce už Caterpillar takhle jako drtil ty věci na tom šroťáku a já říkám, nebyl tady takovej sokol na starý slunečíky, no nevím, jak to vypadá, no takovej s takovýma otvorama těžkej litinové, nevím. A pak mi volají z Berouna, našli to tam, tak to si proto přijeďte, takže to bylo. Nevím, co bych ještě řekl, co bylo jako úplně nějak dechberoucí. Nevím, vlastně to bylo úžasné. Ten provoz je strašlivý, ale z praktického hlediska to pro mě znamená možnost, o který se mi ani nesnilo, že tady budu dřít, jak osel, nebo já nevím, jestli mezek pracuje víc, ale půl roku a na konci, na podzim zavřeme, protože tohle jsem nechtěl prostě zateplovat, protože by se ztratily ty trámy. Že jo. Takže musíme zavřít. A pak já mám vlastně teoreticky několik měsíců, kdy můžu odjet na druhý konec světa a tam být daleko od lidí, protože to je strašně vysávající tady. Daleko i od českého jazyka, protože tady u těch stolů to sem nepatří, ale je to důležitý, že Češi mají bohužel na rozdíl od Skandinávců potřebu furt vykazovat mluvení. Jakože naše společnost se dobře baví, sice vědí, že říkají po desátý, postý to samý, ale takže i z toho je člověk zničený. Jo, z tohle toho vlastně tadyhle hraje skvělý Ray Charles nebo Frank Sinatra a já si říkám, proč mluví, teď je tady hezky, tamhle zámek a stačilo by. To je jiná otázka. Tady se dá ubytovat. A to byla myšlenka od začátku, bylo to jasný? Nebo se... Bylo to jasný s tím jedním vagonem, protože tam byl služební oddíl a ten je nevelký. Jo? A já jsem si říkal, protože opravdu se mi líbilo v
Paříži jsem jednou bydlel v hotelu, kam se nedalo s kufrem vůbec dostat, musel jsem ho nechat v recepci, protože pod tom schodišti jsem ten velký kufr nevytáhl. A tam se křížily dveře, bum, bum, bum. Ale, pardon, bylo to tak, že se tam dalo žít. A vlastně to mělo svý kouzlo, úplně jako přizpůsobit se malým prostorům. Tak jsem si říkal, dám si tohleto jako cvičení, školní cvičení, jak by to sem šlo nacpat. Někdo řekne, no jo, ale před tím záchodem on potřebuje jako nějaký prostor, a tak jsem jako figurant, jsem říkal, tohle mu stačí, tak snad mu dojde, že je ve služebním oddílu a přizpůsobí se. Takže to bylo takový to, jak jsem řekl, cvičení, a ono je to tak útulný, a ta klenba toho vagonu s těma starýma palubkama na té střeše, je to jako z pohádky. Děti se s toho můžou zbláznit, ty opravdu vyskakujou na místě a nemůžou uvěřit, že tam mají tu ruční brzdu, kterou můžou kroutit, a plácačku, a on jim samozřejmě, ten strojvedoucí, když projíždí, tak jim zahouká. A to je samozřejmě, myslím, až takový určující moment, kdy se naváže jako kontakt mezi strojvedoucím. A takže to byl takový pokus, já jsem ani moc nepochyboval, že by to bylo nevyužitý. Jedni manželé už tam spali 11krát, ty to mají vyloženě jako oslavu, ty už tam cupitaj. Byla tady i svatba, že v tom salonku, který je pro nějakých 22-20 lidí, byla malá svatba, a když hosté usnuli, odpadli, odjeli, tak ty dva novomanželé jen přecupitali na opačný konec vagonu a tam měli svatební noc. Košilatá drobnost, že ty pera jsou už znavena, jo. Ale když tam člověk jako provádí než kvůli rytmické pohyby, tak ten vagon pracuje. Tak to se mi taky líbí, ta představa, že jde někdo od nočního vlaku a všechno spí. A najednou ten vagon jako tak pracuje, taková záhada. Co se to děje tady? A teď je to využívaný strašně moc, to ubytování, a dodělal jsem ještě ten druhý vagon, ten hitlák, který opravdu považuji za asi nejhezčí věc, co jsem v životě udělal, a takže uvidíme. Ale ono to přináší zase věci, že tady má polštář povlečení, to znamená, tady jsou K2, tady jsou taky pohoří špinavýho prádla, je třeba, je to jedno s druhým. Existuje takový rčení, který se občas říká jako oběť svého vlastního úspěchu. Když se vám něco podaří, tak opravdu to přitáhne prostě spoustu zájmu a spoustu lidí, a ten tlak je potom takovej, že řekněme prostě ta kvalita jde svým způsobem dolů, protože to nedokážete udržet. Vy trochu o tom takhle mluvíte, ale stalo se vám něco takového, nebo máte takový pocit, jako že to je něco, s čím se musíte nějak vyrovnávat? No, jako jedna věc je kapacita, vůbec kapacita kuchyně, kapacita lokálu, to znamená o těch víkendech, které jsou, to připomíná atentát. To jako kdyby se velká skupina lidí o tisících hlav dohodla a jdeme všichni dneska a tam je zničíme. Jo? A včetně toho, že přijde chlap a my ho slyšíme, jak říká, tady má napsáno venkovní posezení a není kam si sednout. Jako je dotčený. Jo? A je pravda, že v určitý době jsem uvažoval o tom, jak to potopit maličko, aby se to sklidnilo, protože ta původní nejromantičnější představa byla, že teda jako ta falešná svíčková, nebo co se na tohleto, a tamhle spí nějaký na týden starých novinách, co usnul. Já jsem taky jako alkoholik, tak pro ně mám pochopení, potřebujou tu střechu nad hlavou a to pivo. Ale ona, ta realita je, ten úspěch je takový, že tady je to někdy zničující jako vůbec to obsloužit. A v hrůze samozřejmě, že se podělá zrovna v té chvíli čerpadlo a ty sračky vystoupají na povrch. A to se děje, to je někdy úplně šílený. A obětí, no, nevím, s tím už asi nic neudělám. Samozřejmě jako nechceme nějak omezovat uměle, nechceme. Další věc, že mi řekne, no tak zvyš ceny. Jako a hned budeš mít, ale je to pořád nádražní restaurace a výletní, to znamená, já nechci, aby sem přišla rodina a řekla, tak si dáme polivku jako a podělíme se 4 voní, nebo něco takového. Takže to vůbec nevím, jak to dopadne. Ale jsme pyšní, protože kuchyně vaří fantasticky a tamhle těma lítačkama projde za den
stovky jídel a nevím, koho napadne z těch lidí, co tady sedí, že tam to někdo musel připravit a dochutit a umejt ty talíře a tohleto. Je to továrna. O víkendu je to jednoznačně fabrika, opravdu. Ale já jsem, jo, ještě k to přímo nesouvisí, ale musím říct, že vždycky mi říkají, no jo, Roman z Kamene a Bolek Polívka, jak dopadli a tohleto, a Suchánek a všichni. Je to asi tím, že jsem tady opravdu každodenně, to znamená, že jako fakticky si to hlídám, neuhlídám kuchyně, v tom se nevyznám, neuhlídám účetnictví, v tom se nevyznám, ale tu atmosféru, aby tady nehrálo Rádio Blaník, že jo, že tady ten kalamář fakt musí být jako na tomhletom místě a Ferda Mravenec a tamhle musí být stvoreně světa, slovenské vydání je Žána Efela. A takže jsem pyšnej, že už 7. rok, a je to stále, dá se říct, úspěšnější, jo. To povědomí se pořád nějak šíří a ty lidi se navíc vracejí. A když mi zavolá nějaká produkce, nějaký, jo, nemusím nutně říkat seriálu Ulice nebo něco takového, ale něco, co mírně zasmrádá, tak já opravdu tady můžu jít na peron své restaurace a říct, je, nezlobte se, ale já nějak teď nemám chuť. A píchat z toho, že jako jsem poté, co jsem tolik do toho investoval energie a peněz, že jsem to zdá se dokázal a jsem s tím spojený a jsem tu fyzicky a živí mě to. Takže opravdu jako skoro má na co být pyšný a pak zamáčknu ten mobil s tou nabídkou ukázat se v televizi a jdu něco natírat. No. Takže to si říkám, hej, ty tam nahoře, díky. Byl tam ale přece jenom na začátku nějaký moment, kdy jste si říkal, že třeba se to nepodaří, třeba si ty lidi tu cestu nenajdou, jako byly tam nějaké takové obavy, když jste to byly reální, protože jsem vůbec nedokázal odhadnout. Tady mi říkali prostě v obci, jako tam musíš mít plazmu, že sem nepůjdou chlapi, fotbal musíš pouštět. Tady je projekce, tady je koupený, ale ukrytý samozřejmě promítací zařízení, čtyřkanálový, tadyhle promítat ostře sledované vlaky, nebo Aloise Nebla, to je zážitek, ne 3D, to je 6D. A takže já jsem si pořídil, to mi říkal i Tchán, jako musíš tady fotbal, je mistrovství světa, tak já jsem mluvil s jedným hostem, který žije v Anglii a on říkal, já myslím, že bych dokázal sehnat starý záznam z mistrovství světa 62. rok v Chile, kde ještě Masopust, Popluhár se proháněli a Plánička, nebo ten ne, Ivo Viktor a tyhle ty. A to jsem si říkal, restaurace zastávka Nižbor, finále mistrovství světa v Kopané. A oni by sem přišli chlapi a já bych pustil ten 62. jak tam ten Popluhár černobíle, zatímco jinde by barevně na plazmách běžel reálnej ten. Ale vůbec jsem nevěděl. Všichni říkali, jako tady musíš tohle pivo, tady jsou lidi navyklí. Já jsem chtěl tohle, to nebudu říkat značku, nebo to je jedno, tak jako ze vzdoru. A jak to dopadne? A byl teda první den a okamžitě se ukázalo, že to očekávání, nebo byli všichni tak zvědaví, protože to se tady dělalo 5 let a kolem toho jezdili vlaky a lidi to věděli, že tohleto šílenství najednou se stává. A ten moment toho, když se zvedl teda, když se zvedlo to rameno toho semaforu, že teda, tak teď. A vím, že asi po 2 dnech jsem jel na kole a sundaval jsem takový ty poutače, jak jsme nechali udělat ve formě jízdenky, protože to bylo strašný. Byli tady, my jsme nic neuměli, to byli brigádníci nebo známí lidi, kteří tady pracovali. A vím, že tady byli lidi, kteří se sem přišli bavit tím, jaký zmatek tady je. Protože tam, jak jsou ty pípy, ty kohouty, tak ty brigádníci nebo děti našich známých, každý chtěl si natočit to svoje pivo, tam byl normálně pavouk, takhle propletený rukou, kde drželi ty piva a natáčeli. To bylo strašné. Ale ty obavy samozřejmě byly, ale samozřejmě díky tomu, že Hanák byl v Zenitu, a tak asi to nebylo nějak. Že by to byl propadák, to ne. Nečekal jsem, že to bude tak strašně úspěšný. Ale je to i
tou zásluhou, že pořád se snažíme ty věci buď to konzervativně udržovat. To je ještě možná zajímavý, že někdo říká, furt musíš přinášet něco nového, furt musíš jako dopředu jako překvapovat ty hosty. A já jsem říkal, tak dobře, tak udělejte překvapení v jídelníčku, jako udělejte něco, nějaký skvělý koláč, nebo já nevím co, ale opravdu ten Ferda Mravenec chci, aby byl vždycky na svém místě. To znamená, já když sem přijdu po roce a podívám se a samozřejmě Ferda vole, je na svém místě. Takže já jsem spíš konzervativní, což se vlastně projevilo i v tom, že já jsem tady nechtěl žádný revoluční věci, že prosklím stěnu anebo tady udělám akvárium a bude pod podlahou vidět kapří hřbety. A já vlastně asi i tím datem narození nebo tím, že mám rád ty staré věci, já nechci žádnou dravost kupředu a tohleto. Takže i to vlastně může asi ve většině případů starším lidem být strašně příjemný, že tam nečekejme nějaký převratný změny nebo co. Kdo ví, co tady děláte, tak určitě zaregistroval to vaše vyjádření asi před 2 lety, jako že už to dál nejde a končíte s tím. Bylo to myšlený opravdu vážně tehdy? Bylo to naprosto vážně, protože teďka budu mluvit opatrněji, protože majitel každé druhé nebo každé první restaurace řekne, gastronomie je tak strašná, že žádost o rozvod mám standardně na ploše svého počítače. Je to zničující, nemluvíte o něčem jiným, jdete spát s tím, co zítra nesmím zapomenout a probouzíte se s tím, už mám zpoždění. Jo. Je to strašný. A navíc my jsme, to byl ten hlavní důvod, že to úplně likvidovalo partnerský vztah, ale ne z toho důvodu, že jak se říká na jednom pracovišti 2. Tohle je tak velký areál, že opravdu se jen občas z dálky pozdravíte. Ale každý jsme jiný a žena, která tady udělala vlastně, přišla s touhletou výzdobou, tou květinovou a jídelníček a překvapení a dezerty, ale tak, jak to ženy mají, tak spíš k tomu restaurantu. Jo? A co nejvyšší ta úroveň těch služeb. Zatímco já jsem chtěl tu nádražní restauraci a tu tlačenku a tohle a nezbláznit se z těch lidí, že jim s radostí řeknu, tohle to už není a to proto, že to bylo dobrý a snědlo se to prostě. A bude to třeba zítra. Jo? Zatímco ona je perfekcionistka, tak se ty, jako se to střetávalo. A takže jsem řekl, tohle nemá cenu, proto jsem to nebudoval, pojďme to prodat. A opravdu se jako 3 zájemci našli a pak jsme zavřeli, měli jsme nějakou krizi partnerskou a já jsem říkal, že by to znamenalo opravdu se odstěhovat z Nižboru, prodat to, nebo že bych sem už nikdy nesměl přijít, byť bych šel na vlak. Jo, takže ale ta jednání byla reálná, já jsem si říkal, konec konců, co svý jsem si užil, bylo to fantastický a já tady budu mít nějakou sumu a můžu si splnit třeba nějaký další sen, že odjedu na nějaký ostrov a tam budu dělat nevím co, budu poskytovat ubytování a budu mít zase moře a nebudou tam lidi a tohle. Takže to opravdu nebyl, protože leckdo mě podezíral, že je to marketingový tah a to teda možná v tom Blázinci v těch Dobřanech to mají nahraný, že jsem tam fakt volal, jako, ale já se nepředstavil, že jsem Hanák. Takže to nebyl marketingový tah, bylo to vyčerpání úplně na dně a v kontrastu vlastně řekněme s tím, co se povedlo a je snad hezký nebo pro někoho krásný a na druhé misce vah je to vyčerpání a vlastně ten smysl se úplně ztrácí. To, že někdo řekne, my sem tak rádi chodíme, to vás nezachrání vůbec jako od tohle toho. Nevím. Změnilo se od té doby něco? Je to asi 2 roky zpátky, že jo? Změnilo se, že já jsem vlastně, mi nezbylo nic jiného, než říct kategoricky, musím si vlastně prosadit tu svou vizi, že to měla být nádražní hospoda. Jo? Nechci, aby tady šílený kuchaři v 2:30 ráno
dělali něco s trpitelským výrazem, aby to ty hosti ráno měli v 10:30 na stole. Prostě v 10 se zavře hospoda a v 11 tady už nikdo nepůjde, každý si půjde žít zbytky, chatrný zbytky svých životů, což je inspirace. Já jsem něco natáčel, nějaký cestopis a byli jsme někde ve Francii a já jsem potřeboval něco psát, tak tam byla kavárna a já jsem tam šel, mluvím francouzsky, tak říkám, vy zavíráte za chvíli, dal byste mi sem kafe jenom a nějakou limonádu, já bych si tady psal, klidně jděte domů. A on říkal, nezlobte se, já vás tady nenechám takhle sedět a já chci mít svůj život. A takhle mi to normálně řekl, já jsem to pochopil, že jsem pryč a vlastně to jsem si vzpomněl, že nechci, aby tady někdo prostě kvůli hostům trpěl. A v tom se to změnilo a teď je to opravdu tak, že se ta práce udělá jindy, anebo se v nejhorším jako prostě odloží, ale musí to být normální zaměstnání. I v tomhle tom jako se snažím myslet na ty lidi. A v tom se to změnilo a já jsem si vlastně řekl, že opravdu chci žít tím způsobem, který mi tahle ta hospoda umožňuje, že už nemůžu ve 62 letech dál čekat a pokud mě to cestování a pobyt mimo Českou republiku tolik láká jako nejlákavější věc, protože v cizině prostě můj ksicht nikdo nezná, protože já i když vyjedu do Drážďan nebo do Furtimwald, tak najednou si můžu sednout a dívat se na někoho a nikdo nezbystří. Jo, pardon to jako, ale je to problém psychický jako prase. Takže prostě se smířím s tím, že tady prostě půl roku to takhle bude a já si to užiju. Pragmatický přístup, věcně vzato, a ukazuje se, že to klidně zvládnu. A v tom se to změnilo, že už teďka o prodeji vůbec neuvažuju. Uh-huh. Dlouhá odpověď na krátkou otázku. To je nejlepší. To je spekulativní otázka, ale když se opravdu ohlídnete zpátky, kdybyste věděl, co všechno je s tím spojený, co všechno vás čeká, pustil byste se do toho znova? Vůbec, fakticky, protože bylo hodně fází, kdy jako byl člověk v koncích z nejrůznějších důvodů, představitelných, ale už to nešlo, protože to by třeba ve 3/4 a to by samozřejmě bylo selhání. Protože když už to člověk dotáhl do nějaké té fáze a teď by se na to vykašlal, tak myslím, že bych to bral jako opravdu selhání, zklamání ze sebe samýho. Takže to bylo velmi častý, kdy jsem chtěl rezignovat a tohle. Ale znovu pořád musím myslet na to, že nebejt Tomáš Hanák a nemít ten ksicht, tak fakt tady asi nesedíme. A to je mi strašně líto. To je vlastně to hlavní. Přijela jsem holka, co žije v Holandsku a říkala, to jsi teda ukrojil, krajíc. Kdo ti s tím pomáhá? A já říkám, no tchán má autodopravu, tak občas mi třeba něco přiveze. Ona myslí, jako stát, myslím, jestli ti pomáhá. Já jsem řekl, ty žiješ v Holandsku, viď? A takže tohle je na tom to nejsmutnější, že člověk je sám a musí být strašný bojovník a velmi často si tím ohrozí rodinný život a prostě mi tady chybí idealismus. V tom, ale myslím v tom přístupu z hůry. Jako jo, pomáhat těm lidem říct, jako nezoufejte, uděláme pro vás maximum, aby jsme vám to usnadnili. Jste to už trošku naznačil, ale mohl byste říct, jako, co by vám dělalo radost, kdyby se tady ty hosté chovali nějakým způsobem, jako nějaký takový, jako, nechci říct pravidla, jo, že to je jako blbost, ale co opravdu jsou ty věci, si říkáte, tak to je skvělý, to jsem fakt rád, jsem to udělal, že sem tyhle lidi můžou chodit a takhle se tady chovají. No, vlastně já bych, strašně nevím, jestli přesně rozumím té otázce, ale mně by se líbilo, kdyby jako ty lidi sem přišli a třeba nutně nemluvili, jen tak splynuli s tím prostředím a jen se lehce popásali pohledem na těch věcech, hladili by pohledem nějaký ty starý, vlastně to jsou bezcenné věci, že jo, to je kus dřeva, nebo nějaký starý železo, nebo kolej, ale já myslím, že kdybych sem přišel, tak opravdu vlastně si budu říkat,
snad mi dopřejou hodinu, abych tady mohl setrvat, nemluvit, poslouchat tohle, ale nevím. Je rychlá doba, to znamená, to se projevuje i tady, lidi koukají na hodinky, mají ty mobily. Vlastně to jsem si taky říkal, v Americe už to někde dělají, ale tam to dělají kvůli focení, že neříkám jako odevzdejte své mobily, ale kdyby tak jako k tomu přispěli a třeba je vypnuli nebo něco takového. Ale nevím, jestli jste neměl tou otázkou na mysli něco jiného s těma hostama, nevím. Samozřejmě mám nejradši dvě kategorie hostů a to jsou úplně malí děti, který se s těma věcma setkávají úplně poprvé. To jsou pro ně věci, které nikdy v životě neviděli. Už na dotek. To jsou třeba hrubý. Často třeba maminka nějaká řekne, to je strašně nebezpečné. Já řeknu, vidíte, že to je rezavý. Tak dávejte pozor, všechno nedokážem. A pak jsou důchodci, už vrásčitý a se všema ranama od života, který tady jsou teda šťastný, protože ty to mají jako nostalgii. Ty jezdili těma vlakama, ty znají tyhle ty lavice. Já ty mám nejrazší. Mezi tím je velmi taková divná skupina, ale taky jsou tam dobrý. Vyhodil jste někdy někoho? Vyhodil jsem zrovna nedávno a na to jsem docela pyšnej. Já myslím, že inspirací je film s Clintem Eastwoodem Gran Torino, kdy člověk si říká jako nic mi do toho není. Co se do nich budu montovat? Ale párkrát se stalo, ale třeba dvakrát jenom, nebo třikrát za těch 7 let, co to funguje, a stalo se to před 3 týdnama. Přijdou chlapi, že jo, bojovníci v maskáčích a torny a vemem děti na výlet, to bude adrenalin a budem se učit poznávat jako druhy stopy spárkaté. A skončí tady v hospodě. A chlapi se nalejou, hulej, začnou mluvit nahlas a tohle, a děti sedějí opodál a jsou rozpačitý, co teda bude, tohle je ten vejlet. A oni někde tamhle přespali, ještě se dodělali tady a ráno přišli a zase, a jedno pivo, druhý pivo, zase hlasitost a zase ty děti tam seděli. Tak já jsem byl ve skautu, že jo, a je mi líto těch dětí a říkám si, kde budou mít vzor a co ty chlapi vlastně. Byl to teda vejlet s dětma, nebo jako šlo o tohle se. Tak jsem si říkal, nejdřív jsem šel sem a říkám tamhle Oťasovi provoznímu, hele, ještě jedno pivo jim dej, ale už víc nedostanou, ať si táhnou, jo. A pak vlastně ještě než dostali to poslední, tak jsem si řekl, tak jsem sráč, nebo co, jako mám tady zbaběle, jako být zalezlej a říkat si, už pro boha vypadli a šel jsem k tomu stolu a říkám, hele chlapi, vy mě nebudete mít rádi, ale já vás tady nerad vidím, ale ty děti vůbec nevědí, jako co tohle to znamená, nudějí se, jako si jsou zklamaný, tak my vám už nenalejeme. Tak on, některý byl dotčený, jiný se zastyděl, opravdu tam byl jeden, který, jako ty vole, to je pravda, děti, jako, možná to byl ten, který neřekl ostatním, jako do prdele, co má tohle znamená. Takže to je taky takový, to je druhotný produkt tohle toho, že člověk někdy je přinucený k tomu říct. Jasně, stane si, já vím, co bych udělal, kdyby se sem blížil prezident, to úplně se těším, úplně vím tu jeho nohu, jak se takhle vznáší nad tím Prahem a já bedlivě sleduju tu jeho hnátu a těsně, než dosedne na ten Prah, tak řeknu ne! A zpět nevyrobili tolik sava, abych to tu mohl vydezinfikovat. A to bylo výborný. Teď je nemazné. Samozřejmě kníže, tak s tím knížete mám rád, knížete Schwarzenberga, bydlí tady kousek. A ten tady byl několikrát, to bylo až takový pohádkový, opravdu. Protože on si dával bůček, nebo žebra, a když dojet, tak říkal, že by rád poděkoval kuchaři, že to bylo výborný a teď se teda dokolébal. Tam byly ty holky v té kuchyni. Na výsastěrách nakonec tam, najednou se tam vkolébal kníže a říkal, chci jen pochválit to jídlo, to byla
oslava, žeber, nebo já nevím, oslava Bůčku. A vím, že když se objevil tady ve dveřích, já jsem doufal, že se tady objeví a nejenom tady stál. Jako já si říkal, jako mám přijít a říct, jo, pane kníže, jo, je nám potěšením. A pak jsem si vlastně říkal, když ho mám tak rád, tak to udělám posvím a šel jsem proti němu a stoupnul jsem si úplně stejně. Teď jsme na sebe koukali, on je nějaký bík nebo bulda a já říkám, to je dost, už máme otevřeno 3 měsíce a jdete teď. Takže to samozřejmě jsme si užili oba a tohle. To jsem nevyhodil. Pardon, jsem se nechal unést.